Ahoj. Ukážeš, jak umíš cvičit? Tak ukáž, jak jdou vojáci. Vojáky ukáž. Takhle nejdou vojáci. Jak jdou vojáci? Tak jdou vojáci přece, že? A ukáž, jak jde Meďa brum brum. Ukáž Meďu brum brum. Jak jde Meďa brum brum? Takhle, že? Dívej. Tak jde Meďa brum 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 dělat, že? A ukáž, jak se jede na kole. Ano, a jak jdou kočičky. A jak jdou pejsci. A jak se umíš točit. To ti jde nejlíp, že? A pusinku pošleš mamce? Ty jsi hodný chlapeček. Že? Ty se schováváš? Kde se schováváš? Ty brdo, a to ten půl, teďka ho to bolí. Honem ho pomojej. Tak mu pomojej, pusinky mu dej. Máš ho rád? Radši ho pomojej. Pusinky mu dávaj. Ahoj, pus. On zlobil? Ten půl zlobil, že dostal? A ukážeš, jak umíš opravovat ty svoje motorky? No teda. Vrtačkou, ale vrtačkou se vrtá přece. Hotové? Nebaví tě to?